Zdravíčko, před chvilkou jsme se rozloučili, před chvilkou bylo mějte se, teď je tu zase uvítání. Železný krumpáč, ještě ho mám asi polovinu, jak je vidět podle toho teploměru pod ním. Takže na tohleto uhlí to je docela pěkná uhelná pláň. No, vytěžíme opět. Tudum, tudum. Cink, cink. Tak, takže vytěženo. Odtud jsem přišel a tady mám ještě to železo. A ještě železo. Tak jo, tři železa, pojďte. A to bylo všechno. Tady je to slepé a odtud jsem přišel. Tak se vrátím, odkud jsem přišel. Cestou budu poslouchat. Někde jsem tam slyšel, že jo, vodu a lávu a tak dále, takže se tu ještě vrátím. A zkusím kopat do zdi a najít další A zombie. Tady v té zdi, podle zase zvuku, je zombie někde. Ono, problém s tím starém je ten, že nerozlišíte výšku toho, jestli je to nahoře, dole nebo přímo před váma. Znáte jenom vlevo, vpravo. Takže on může být přede mnou, ale někde mírně vysoko, mírně nízko a to nerozliším. Teďka si zajdu schovat uhlí, oko, rozstavit rudu. Ruda z Ostravy. A pak se vrátím ještě do jeskyně pokračovat. V objevování zkusím se prokopat k tomu zombíkovi. Ten totiž taky bude v nějaké jeskyni. A uvidíme. Jak je venku. O, stále slunečno. Čerstvě, poměrně vyšlé slunce. Tady je čerstvý den. Už mi ubyly dvě jednotky sytosti. Bedna, do bedny. Hodím tam všechno to uhlí, hodím tam to oko. Provázky se jmenovala nějak jinak. Vlákno, musím se to naučit. A šest těch želez. Takže tady dám jedno uhlí, šest želez, nechám to tavit a jdu pokračovat. Myslím si, že mi během toho kopání k zombímu dojde krumpáč. Takže se pak vrátím pro to železo, které se mi tam mezi tím rozstaví. A udělám si nový. Tak mruč, budu poslouchat. Kroky jsou tam slyšet. Velmi slabě. Zombíku. Vrčáku. Ťuk, ťuk. Hola, hola. Je tam někdo? Mimochodem, jak vidím, někde si nachystat hlínu se hodí, protože jsou slyšet kroky. Takže myslím si, že kdyby na mě šla příšera, tak ji dobře uslyším. Ale teď budu ticha, abych slyšel sebe menší jeskyní zvuky. Nikdo nikde. Pavouk. Kde? A voda. Pavouk a voda. Zkusíme tady kousek do stěny. Když je to takové nejasné a slabé, tak prostě kopu nějakým směrem a tam pak někde na konci to třeba bude slyšet. Ano, slyšet hlasitěji a lépe to půjde lokalizovat. Nebo se vzdálím, anebo je, teďka zaknikal netopír. Takže je tu netopír, pavouk, někde za zdí, což vše nasvědčuje tomu, že je tu nějaká jeskyně. Zatím nedokážu určit tu výšku moc, tak budu kopat ještě kousek a pokoušet se to naměřit. No. Zní to ze všech stran, budou nade mnou nebo pode mnou. Řekněme, že půjdeme spíš dolů. Už je v červeném krumpáč. Další pochodeň, další louč. Kde jsi, pavouku? No, už je velmi blízko a mám pocit, že ten netopír kníkal tady.
A slyším i vodu, to je opět další příznak. Je to docela zajímavé, že tahle hra orientovaná, ne, není orientovaná vyloženě, ale tam ten sluch tu hraje důležitou roli. Prostorový sluch. Voda. A je tu, mám něco, našel jsem jeskyni, je tu díra. Použiju nahýbání. Nevím, jestli jsme se bavili o nahýbání. Myslím si, že jo, že na ostrově. Když stojím na kostce, stisknu nahýbací klávesu a můžu jít tlačit až na kraj a nepřepadnu. Můžu se naklonit přes. Slyším pavouka, slyším, no. Teď jsem nahoře, tak si to tady trochu... Že jo, jsme bez... O, hele, tady je něco. Tady ta jeskyně možná souvisí. Chtěl jsem doříct, že jsme ve světě, kde si můžete kostky ničit a stavět, takže proč si nenajít prostě jinou cestu, výhodnější. Tady někde byla ta... Ano, tady je. Ano, netopír. Snažím se nechávat jenom jednakrát jedna zase kostku, aby na mě zatím nikdo nemohl. Musím se to tu vyklepat co nejvíc. Čímž ovšem už to není jednakrát jedna otvor, ale aspoň je nahoře, takže běžné potvory na mě nevyskočí. Ale pavouk by sem vylez, pavouk umíloží, tam je pavouk, hle, pojď pajonk. Pavoučku, štěstíčko. Jak se k němu dostat? A co to tady je, jak to tu vypadá? No dobrá. Tak já si tam udělám asi schod. Ježíš, to je výška, to je celé vysoké. Tak, tady můžu. A co pavouk? Pořád nic. Ale už se mi rámuje tady ta kostka, takže už můžu stavět. Takže si tam prostě postavím schody. Připravím si meč a vrhnu se do toho. Ještě se tu rozhlídnu. Vypadá to OK. Tady bude jáma, tady není nic. Další věc je ještě ta, že to v zájmu teda té poučnosti pro začátečníky hraju takovým jako metodickým pomalým postupem, nikam se nevrhám, všecko si připravuju a podobně. Což už pak záleží na vás, až si to trošku zahrajete, tak si vypracujete svůj styl, jestli vám bude vyhovat takový nebo makový. Dosáhnu i na protější stěnu, takže si tam dám louč, ať na to vidím. Připravím si meč a jdu na to. Banzaj. Dobrý. Dobrý. Už je tu, au, jsem selek, ježiš, já jsem selek, hu. Toho jsem podcenil. Už mám 3 hlady a už mi ukousl mi jedno srdíčko, ten pavouk, teďka svým útokem. A vezmu si tu jeho fíha, no pěkně, a hele, creeper. Ale myslím si, že se tu nedostane, nemá tu schody. Hehe, a jo má. Bum, ne, výšková výhoda se teď projevuje. Oh. Dokonce se dá pomocí creeperu, že jo, kreativně hloubit jámy, když si ho necháte vybuchnout tam, kde potřebujete. Sice pomocí něj nevytěžíte, protože ten výbuch ty kostky zničí, nevzniknou, vznikne pár, teda pár jich přežije, jak vidíte, ale to je jenom pár, většina těch kostek z toho kráteru vlastně zmizí. Já bych se podíval tady do té větve. Slyším kostlivce chrastit. Železa docela dost, prima. Ale kostlivec bude tady. Nezazdí, bych řekl, podle zvuku. A nebo ho mám v zádech. Louče doprava, došly mi louče. Takže si rychle ještě vyrobím další louče. A zase chviličku, moment. Jsem zpět. Co to je, z čeho to zbylo, teď jsem zmaten, jo, to byla ta louč, nedo, jo, aha, tak. Takže mám, pokračuju dále do jeskyně, poměrně velká jaskyně, slyším bublat lávu, blum, blum. Tady se vznáší kostka, zajímavé, kdo jí tu. Další železo, jeskyně s vodou, je, pěkná, nadhra. Pěkná jeskynka, pěkná. Tady jsou kostky, jako by tu vybuchl creeper, není to tady, jak jsem, že jo, tam nahoře jsem stál. Já jsem to obešel a jsem zase tady. Patrně teďka, odkud se nám někdo vyřítí.
Tady je zrovna ta velká místnost, kde už je třeba dávat louče po obou stranách, aby se to osvítilo. Tady už to pravidlo pravé strany se musí porušit. Že by to byl konec, to vypadá nadějně, zužuje se to. Ano, takže tady jsme, tady je slepé rameno. Zase jsem uslyšel kostlivce. Někde tu jsou. Dám tady teda další louč, abych si to tu osvítil. Takže to jsou zbytky po výbuchu creepera. A tady tohle, to žluté, to je zlato. Ale zlato je poměrně neužitečný kov. Alespoň v prvních fázích hry. Teď mi nic moc nepomůže. Časem se hodí na složitější věci, na výrobu, ale... Takže jdu dál, jdu zkoumat tady tu vodní část. Většinou se snažím nejdřív si to všechno osvítit, aby na mě nemohl nikdo vtrhnout, abych měl jasno, že ta jeskyně je vlastně uzavřená, nevede nikam dál a že všude je světlo, takže mi tam nebudou vznikat potvory. Teď uvidíte, jak funguje voda. Jo? Takhle mě zpomaluje voda. Rychlejší je to, když budu skákat, tak aspoň takovýmto pohybem proti proudu se dostanu. A tak, ještě se tu podívám za rok. Možná už bude konec. Tu je uhlíčka, to je nádhera. Ježíš, tak to ještě vede daleko, jak se tak dívám. Tak si dám, došáhnu, nedosáhnu, tak si dám pochodeň tady. Vrátím se. A jenom cvičně zastavím tu vodu. Vidíte, zase stejný princip. Je tu kostka vody ve zdi, kterou když tam zavřu, tak voda odteče. Když ji teďka vykopu, tak nic. Končí mi krumpáč, takže já už si jenom vykopu rychle nějaké železo a budu se asi vracet. A nebo nemusím se vracet. Dřevo mám s sebou, vyrobím si stolík. Kamení je všude dost a mám ho spoustu sebou, takže si vyrobím i pec. A na místě to všechno zařídím. Tak jo. Takže jenom to železo, abych měl z čeho si vyrobit nový krumpáč. No, pěkná nadílka. Slušně. Jo. Ještě železo. Slyším zase kostlivce zachrastit. Doufám, že nepřijde z té tmy, jak to ještě nemám dál prozkoumané. Tak. A tady si teda udělám improvizovanou dílničku. 14 železa, slušné. Takže si nejdřív musím udělat stolík, protože bez stolíku si neudělám tu pec, kterou potřebuju na železo. To je zase řetězec. Teď si to uspořádám, jak to správně má být. Jo, už mám, tak teď mám druhý stolík, už ho nevrátím, třetí stolík, ježiši. No, to jsem si pomohl, sákryš. No nic, spotřeboval jsem skoro všechno dřevo. Myslím, že jsem stál, zase slyšel, ano, slyším kostlivce. Vlezu do stolíku, pomocí kamení si udělám pec. Neudělám, kostlivec je blízko, sakra rychle. Je tu, vyleze zpoza rohu. Dozad by mi tam vtrhnout neměl, tam jsem to prozkoumal a osvítil si myslím. Tady si udělám stupínek, případně abych mohl rychle k němu, kdyby se objevil. Si tu? Kostáku? Ne, pohodě, není tady. Já už to možná dojdu, tady už bude možná konec. Protože se to zužuje. Co? Ne? Nakonec najdu toho kostu, jo, je tam. Tak, proti kostlivci je nějakým způsobem dobré se krýt vlevo. On vždycky chodí vlevo. Hezky jsem mu to dal, pěkně. Tak. Zatím 1,5, a už bych si mohl dát steak. Kramst. A teď mi chybí 1,5 a to asi nestačí na, abych se začal uzdravovat, takže furt 1,5 srdíčko minus. Nechci teď schroustat další steak, protože steak mi dá 4 kosti, 4 jednotky hladu. Takže bych vyplýtval zbytečně, ale je to tak, jak jsem říkal, je tady konec. Tak, tím mám celou jeskyni pro sebe, uzavřenou, prozkoumanou. Neměl by se mi tu teď už nikdo objevit a můžu si v klidu vytěžit všechny ty surovinky. Tady nic není, teda začíná nejbližší je uhlí, které začíná zde.
OK. Takže zpátky k pracovně. Položím si pec. Do pece hodím uhlí a železnou rudu. Železného rudu. Mám písek. Ještě dva písky si můžu, ještě dvě skla, až to uhlí dojde, protože dvě uhlí mi stačí na 16 a mám jich jenom 14. A teď čekám, až mi vzniknou tři, a ještě můžu těžit vlastně mezi tím, než mi ten krumpáč definitivně odejde. Tady to začíná, takže pojďme uhlí, než se mi tam roztopí, tak jsem dotěžil, mohl bych rukou, ale to je hodně pomalé. Takže pokud už tu mám tři železa, tak už můžu dělat krumpáč. Už mám čtyři, je to dobrý. Tady rukojeť a tři kousky. Máme krumpel. Lopatu bych taky mohl. Dobře, dám si lopatu, dřevěnou pak spálím. Nechám to jet, ne, už asi to uhlí, jo, vlastně ještě čas, dobře. Tak pojďme, ne, teď jdu zpátky, já mám tady tímto směrem nedotěženo. Takže vyplatilo se kopat, kde bylo slyšet vodu, případně netopíra. Dostal jsem se ke spoustě surovin. Přes několik nepřátel. Chili link, pojďte uhlíčka. Tak, no je to toho dost. Jeskyně se vyplatí. Teď jsem si sejmul louč. Louč se dá umístit a zase sejmout a vznikne vám zase louč, kterou můžete vzít. Ona je recyklovatelná, přemístitelná. Jo, a svítí nekonečně dlouho, prostě nezhasne. Nemusíte se bát, že musíte nějak měnit. Tak, tady je to vyčištěné. Ještě tu chrastí kostlivec, tudíž je tu ještě nějaká jeskyně. Takže další námět, takhle to vydrží pěkně dlouho. Pododum. Když mám teďka železo, tak další úroveň nástrojů je pak diamant. Diamanty jsou hodně vzácné. Ty jsou opravdu, já tady tu díru zahážu, aby se mi v ní nevznikaly zase zlouni, protože je v ní tma. A zbytečně do ní padám, tak když jdu kolem, tak tam je ještě jedno uhlí. Pojď. A co v tom štěrku, ne? Už nic, dobře. Štěrkaři. Tady máme 10 želez přetavených. Ten písek jsem tam nestihl dát a uhlí teda vyhořelo do prázdna. A tady si zbalím další uhlíčko. No, pohoda. Nekopat přímo nad sebe. Tumtudo, já si tu těžím. Vylezli jsme z džury a zhodili mundury. Pojďme. To je skoro nade mnou, ale není to tak úplně. Musím to tu prokopat, aby to uhlí dopadlo až ke mně. Tak. Tyhle ty věci jsou přenosné, takže já to můžu rozflákat. A vzít si to sebou. Stolky už mám asi tři, co? Pak. Tak. Ne, tam je louč, tak to nebudu sekat. No, teď tu máme zlatíčko. Toho asi moc nebude, jenom ty dva kousky. A dostat se k těm uhlím, takže si předvedeme trik. Mocný trik, zvaný výtah nebo podobně. Uděláte si kostku, vyskočíte na ní a pak vždycky vyskočíte a podložíte pod sebe kostku ve výskoku. Takže můžete stavit věž, díky které stoupáte, kam potřebujete.
Ty budou padat dolů, já si je pak pozbírám. Funguje tu systém, že jakýkoliv předmět, který volně leží, tak volně leží právě myslím, že těch 5 minut, než zmizí. Takže když vytěžím tady to uhlí a nechal bych ho ležet a nesebral bych ho, tak po 5 minutách by zmizelo a přišel bych o něj. Tak jako to funguje s těmi předměty, co se ze mě vysypou, když mě zabijou, tak mám 5 minut na to, abych je sebral. Tak, všecko uhlí je dole. A teď si vezmu lopatu. Prokopu se dolů jednoduše. Šup, šup, šup. A sem zpátky uhlí pozbírám. A bylo tam, a jo, ještě jedno zlato tady leží. Tak, pokračujem. Takže, jo, tam je ta slepá ulice a já jsem přišel odtamtud. Takže co tady, vyberem to. Taky se mi může stát, že za tím uhlím bude hned jeskyně a prokopu se někam. Když budu mít štěstí, dalo by se říct, záleží, co v té jeskyni bude teda, jestli je to štěstí nebo smůla. Pome, pome, beru to tady, tady. Furt, tolik uhlí, fíha. Tak. Tram, tada, a aby to tu zase nehyzdilo, tak se to zaháže šutrákama. Tak nějak. Takže se tam ještě doohlídnu do té slepé větve. Radši si vezmu meč, už si nejsem moc jistý, jak to tu vlastně, jo. A tady je ten kostlivec zase slyšet. Nevím, jestli je to ten samý. Netopír už visí. Co to tam visí za ptáka? Za ptáka tam visí netopír. Tady je ten východ vlastně jeden. Já si tady můžu přitesat schody. Tady jsem zabil toho creepera, který se tu na mě pokoušel právě vyskákat. Tak tady mám tím pádem zkratku nahoru. Tam vidím nějaké železo. Ale já se vrátím ještě dolů a dočistím prostor od různých nerostů, minerálů a jiných šutráků. Tak. No, trošku jsme bojovali, hodně se sbíralo. Blk, blk, to je láva podle zvuku. Řekl bych, že někde vpravo. Louče mám vlevo, takže se vracím. Tady už jsem to teda, tady je to železo. A to je, myslím si, zrovna to železo, které jsem viděl. Tady budou ty schody, které jsem si před chvílí udělal. A tady jsem taky nějak přišel. Tady nejsou ještě ty dvě pochodně, takže to není ten konečný východ k mé základně. Takže tady to železo ještě, no myslím si, že jsem se slušně napakoval na tento výletě do hlubin, to docela šlo. Takže říkal jsem, že se vracím, takže jsem se vrátil až tady, odsud jsem zase přišel, tady to, hele, uhlí, přišel jsem odtud, no, přehlídl jsem ho, nebo jsem přišel odinut a jsem dezorientován. Zatím je to malinkatá jeskyně, tady se v podstatě ztratit nedá. Slyšeli jste kroky? Kroky po hlíně, čili tady někde možná v souvislosti s tím. Ano, někde zase za zdí jsou tu zlouni. Aby bylo jasno, přes zeď oni nemůžou, tu oni neprorazí, creeper by probouchnul možná, ale on za zdí mě nevidí, takže nemá důvod vybuchovat. Nevidí mě ani přes sklo dokonce. Můžete ho mít za sklem nebo za tenkými dveřmi a on se neaktivuje. Pro něj to je prostě, nejste blízko. Nedetekuje vás. Tady to bublá ta láva. Se obávám, že se mi to povede někde seknout právě a vypustit lávu. Takže radši z větší dálky opatrně. Jo, tady to žije. Tady to šustí všude. Tady bude kolem jeskyně. Ježíši. Čekám, kdy tu začne téct. Rychle to vzbírám. Věci, které spadnou do lávy, se zničí. Ta láva je spálí, takže teď jsem si vyzbíral to uhlí. Pro případ, že bych se mi povedlo prokopat k lávě, natekla by tam láva a všecko to uhlí, které mi tam teď leží natěžené, by mi spálila.
Láva svítí, takže jakmile se prokopu do lávy, tak se tu objeví světlo. Docela, protože kopu ve tmě, jak vidíte. Dám si tu louč, aby se mi tu neobjevovaly mrchy. Tady ještě taky je to nějaké tmavé a došly mi louče. Dám, vyrobím si další hrst. A dám si tu louč. Kde to jsem? Jo, odsud jsem přišel, tady jsem si to, já si to a nechám to tam, protože tam budu možná kopat k té lávě později. Dobře. Když nic, tak si dám meč do ruky, když už to tak chodím po prázdnu. A jsem zase zpět. Teď jsem ovšem zase dezorientován, protože někde by to měly být ty moje schody, ne? Vysekané. Tu chodím dokola zmateně, zase si v tom musím udělat pořádek. Tady je slepá ulice, OK. Na slepé větve ještě mám další pomůcku, totiž takovou, že si je označím takovou primitivní šipkou, spíše teda jenom tři torče, ježíš, angličtina, zase se mi tam cpe. Tři louče, které tvoří jakoby pomyslnou šipku směrem, že tam tím směrem je to slepé a už vybrané. Ha, co to bylo, fialové? To vypadalo jako Enderman. No, o tom vám budu jednou vyprávět před spaním, ale... Ho, zajímavé, byl by asi slyšet, no nic. Tady jsou ty schody, které jsem... Ano, je to Enderman, tenhle zvuk dělá Enderman a já se musím opatrně rozhlídnout. Enderman je věc vysoká tři bloky, taková na vysokých nohách, která se teleportuje, krade bloky a vůbec. Ale toho si necháme zatím na příště. Pokud byste ho potkali, pamatujte, že se mu nesmíte podívat do očí, jinak ho naserete a půjde po vás. Takže teď se tu motám dokola a rád bych našel ty další schody nahoru. Tam je ta slepá zase. Tady jsem to obešel tím pádem. Já si myslím, že budou někde tam, že je přehlížím. Že jsou, ano, tady jsou. Takže si opět označím, že východ je tudy. A půjdu, hele, to jsem tady, tady jsem asi kopal, když jsem hledal ty zvuky nějak. No já se pokusím vrátit zatím domů, abych se vyložil ty věci, protože jestli mě teď zabijou, tak o to všechno přijdu. Sice není to tak daleko a stihl bych si proto znova doběhnout. To byl za velmi blízko creeper a kostlivec tady za zdí. Kudy domů, kudy domů. Tady je ten směr, že jo, louče by měly být takhle, když se vracím, takže zkusím tudy. Ano, tady je ten východ. Takže a ještě tam byl slyšet jeskyní zvuk, zase blízko byla jeskyně. Tak jedem. Tomuhle videu zase zkusím dát těch 40 minut. Ještě máme podle mého odhadu 10 minut. Prší a venku se setmělo tak trochu. Vyhážu si do beden, co si vyhážu do beden. Dám si do beden pracovní stůl, jeden si vezmu s sebou, kdybych tam v těch jeskyních potřeboval. 64 uhlí, 55 uhlí, 23 mi ještě zbyde, už mám skoro 3, vlastně můžu mít 3 štosy uhlí, železný ingot, vlákno, zbytek si nechám, už mám 64 kamení si taky schovám. Ku podivu sbírat kamení není taková blbost, protože když pak budu chtít stavět něco velkého, tak se mi kamení bude hodit. Takže to jsem si to všechno vyházel a dám si tavit, tady mám vzniklých 6 železa, dalších 12 železa, na což potřebuju 2 uhlí tam dát, jedno z uhlí hned zmizelo, změnilo se na plameny, druhé uhlí topí, pak tam přetavím i to zlato, železo si opět schovám, nebo možná užívám 16 železa. Ale vyrobím si další krupář, protože tenhle už mi zase dochází. Takže si ještě železo vezmu, vezu do pracovního stolu, poslední 2 tyčky, ale dřeva už moc nemám, no. Vypadá to na výpravu za dřevem. Takže ještě jeden krumpáč. Zbytek železa z kovu. Z
kovu do bedny. Truhla vlastně se k tomu slimovuje. Tak tady to nechám běžet. Železo si zatím teda, zlato si teda zatím taky schovám. A přetavím ho později. Vrátím se tam ještě na těch zhruba 10 minut, jestli něco objevím a vykopu. Vypadá to tam, že tam bude docela rozsáhlé podzemí, protože ty zvuky se odevšad ozývají, takže to bude otázka prokopnutí stěny. Teďka zase půjdu potichu, bez keců a budu se snažit poslouchat, kde jsou. Aha, tady je slepá, že jo? Není. Aha. Aha. Slyším lávu, slyším kostěje. Tady. Tady to bylo, za touhle zdí někde. Pojďme zkusit. Žeby? Ne. Kde seš? Vypadá to, že někde přímo nade mnou nebo pode mnou. Tak zkusíme obligátně dolů. Čím víc dolů, tím zajímavější věci. Je to někde blízko, no. Teď mám pocit, že někde vpravo. A taky slyším pořád tu lávu. Tak zkusíme teď kousek doprava. Žbuňká tu láva, rozhodně. Další louč. Na chvilku mi dojde krumpáč. Teď tam bliklo, jako by tam byla láva, ale to byl nějaký jenom chybička. Zvuky jsou čím dál hlasitější, kostlivec a zombí. Byť tu chodí nad hlavou nebo pod hlavou. Už to slábne. Slyším to z vody. A skáčou tu. Aha, želé tu skáče. Uvidíme želé možná. Zase někde. Tak já zkusím ještě rovně a pak začnu jít asi dolů. Teď to poměrně blízko. Tak pojďme ještě níž. A je po krumpáči, vezmu si další. A v rezervě mám ještě kamenný. Kameňák je v rezervě. Tak to vypadá, že to bylo asi spíš nahoru. Ale ještě kousek, protože je to pořád dost hlasité. O, do toho zombí. Je ochraptělý chudák. To pangin, vole. Tady je vpravo. Tak zase zatočíme, rozkopu to tady křížem krážem, vyplýtvám dva krumpáče. Aspoň uhlí. A teď jako budu vykopávat, tak objevím tu jeskyni bez tak tam někde nahoře. A železo, výborně. Topír zakníkal, no, mě už neví, jak by mě nalákali. Jo, vím o vás, jasně, máte tam jeskyňku, už vás hledám. Nebojte. Fíha, tady za to vidí, zase vlevo, to znělo. Jo, je to tam někde. A jsem tu, jak se zdá. Je tu zombík, projde, je velkej. Takže si ho budu moc pohodlně posekat, dokonce má by to mohl dát, kdyby se mi ho podařilo správně se jim. Ježiš! Tak tohle je baby zombie. To je jedna mrcha, kterou jsem vám zamlčel a ten projde jednakrát jedna, ten je malej. Dětský zombík. Ale je poměrně vzácný, takže jsem ho zatím o něm nemluvil. Ale jak vidíte,
ani okýnko 1x1 není úplně zárukou. Tady ten malý zombie je navíc ještě strašně rychlý. Tady ty pleskavé zvuky, které slyšíte, to je právě želé. V originále slime ball, jako koule slizu. Česky netuším, jak je oficiálně česky. Tak jak to tu vypadá, cool. Pojďme nejdřív nahle, zase železo, to byly, to je ten netopír snad, to jsem se lekl, to byly škaredé zvuky. Tak, jak to tu vypadá. Ojojoj. Dvě paralelní chodby, ježíš, propojené. No. Ale myslím, že to je konec. Jestli to tady je. OK. No, už to začíná být členité a složité a je to na zabloudění. Tady někde chrastí ten kostlivec, si myslím, jejda, je tu, meč, au, mrcho, jdu po tobě, kde jsi, tu jsi, no, tak ten mě stihl, mám 3 a 1 srdíčko, tak to už je čas pochroupat stage, když mám 2 chyby a chvilku počkat, než mi srdíčka doskáčou. Začala hrát duba, Jo, tady je ta slepá ulic. Odsud jsem se vracel a vyběhl na mě zombie odsad, jo, takže sem jdu ještě. Tady to vypadá OK, tady taky, tak opatrně jdeme dál. Ježiš, uhlí. No, tam se svítí, tam jsem buď to byl, anebo je tam láva, která tam svítí. Vede to dolů, čím níž, tím větší šance na lávu. A je tu láva. A je tu dokonce kaluž lávy, což bývá příznakem, že jsme velmi nízko, jak jsem říkal, o té úrovni 0, tak láva si myslím, že je tak do 10 max. Jsme už velmi blízko, takže bych mohl demonstrativně vzít krumpáč a trochu zakopat, když se zase asi prokopu do lávy, tam je prostě vrstva, ve které je spousta lávy, všude kam kopnete, tak se tam hrne, ne všude úplně doslova, ale je tam prostě hodně. Ale pokud se mi podaří na lávu nenarazit, tak by to nemělo trvat dlouho a mohl bych se prokopat až teda na ten takzvaný bedrock, což bych přeložil jako podloží možná, což je kámen, který je na dně a nejde už prokopat a je to prostě úroveň 0. To je on. Tak hle, toto je bedrock a slyším bublat zase lávu. Takže teď jsme na úrovni bedrocku. Ještě je to tak, že vrcholek, ty nejvyšší bedroky, protože jak víte, tu jsou ještě níž, ty nejvyšší bedroky je číslo 5, úroveň číslo 5. Takže teoreticky ještě 5 kostek dolů se tu dá různě mezi nimi kopat, když se zadaří. A teď jsem si rozkopl louč. A jak vidíte, vznáší se tu takové tečky a je to takové mlhavo. Teď to není vidět, ale na větší vzdálenost by bylo vidět, že je tam, že se jakoby mlží a stmívá. To je právě platí pro oblast toho bedroku. Sranda je taky, je to docela nebezpečné, protože ten bedrock teda nejde nijak zničit, nijak ho nerozkopete. Jo, tady je level 5, takže tady je 4, tady je 3, ještě teoreticky ještě další 2 někde se dá najít místo, kde se dá prokopat. A povedlo se mi kdysi, že jsem vlastně spadnul do jámy, kde byl všude bedrock kolem, výška 2. Ne, to myslím nebylo tak, jak k tomu došlo, ale asi ano, byl všude kolem mě bedrock prostě a já jsem neměl s sebou ani žádné kameny, kterými bych pod sebe postavil a mohl se dostat ven, takže jsem byl v pasti, bedrock zničit nejde, nemohl jsem se vykopat, mohl jsem se rada vypodložit a neměl jsem zrovna žádné kameny, abych se z toho dostal, takže jsem tam umřel a tady další možnost dostat se ještě níž, jak vidíte, a tady ještě níž. To je asi už ten nejnižší v podstatě. Nespadl jsem, neudělal jsem právě tu chybu. Vidíte tady, teoreticky teď se nemám jak dostat ven, hledat tady tím jedním kouskem. Takže jak jsem říkal, tohle to je 5, 4, 3, 2 a tady je výška 1. Čili tenhle ten kámen je poslední, pod ním už nic není, tam už vypadnete. Dopadnete na slony nebo na želvu podle toho, jak budete mít štěstí, co tam je.
ale to nejde, protože to nejde rozbít. Takže jsme se dostali na nejnižší bod celého světa, ukázali jsme si bedrock. To jde, to jsem nečekal. No a jak jsem říkal, že láva je 10, schválně, když si to teda zkusíme spočítat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, a láva je 12, 11, no, řekl jsem to možná přesně 11 nebo 10, tak nějak si myslím, že bude ta úroveň. On je trik, jak to zjistit, ale zatím vám ho nebudu prozrazovat zase, abych nepředbíhal. A zatím byste si tím podle mě příliš ulehčovali situaci a je třeba se naučit orientovat bez těchto pomůcek. Ale na to přijde ještě řeč. Takže tady vyberu to uhlí teoreticky. Kdybych spadnul do lávy, tak zemřu. Vypadnou ze mě všechny předměty, které vypadnou do lávy a okamžitě zhoří. Takže pak ani těch 5 minut už se nekoná. Prostě bych o to přišel rovnou. Tak, tady jsem to vykutal. Můžu se vracet zpět. Tak. Myslím si, že máme čas tak akorát, abych to už utnul. A až se příště uvidíme, já mezi tím tady vykopu všechen ten matroš, tím už vás nebudu zdržovat, abyste sledovali, jak kopu další a další uhlí, další a další železo, vyčistím tady ty jeskyně už od těch zbytků a pak se zase uvidíme příště. Takže se mějte.